Dobré odpoledne, já se jmenuji Ernesto Čekan, jsem kamarád tady paní Zdislavy Freund a mám tu čest a radost toto odpoledne uvádět. Takže jsem byl pověřen, abych řekl, že akci pořádá společnost Parkinson a záštitu nad akcí převzal a s organizací pomohl ředitel fakultní nemocnice Hradec Králové, profesor Vladimír Palička. Takže vás, pane řediteli, rovnou prosím o zahájení. Děkuji. Vážená paní Freund, dámy a pánové, já musím říct, že zatím nejsem přítel paní Freund, že jsem neměl zatím tu příležitost se s ní potkat, až dnes poprvé, ale třeba budeme přátelé. Já vám musím říct, že když mě před cirka půl rokem nebo kdy oslovila, jestli by bylo možné tady uspořádat shromáždění vás, tak jsme z toho měli možná oba dva obavy, možná já ještě větší. Bylo to v době, kdy vrcholila covidová pandemie, kdy se v podstatě nedalo cestovat, vůbec nezhromažďovat v nějakých společných prostorách a trošku jsme měli organizační problémy, protože toto, jak vidíte, je posluchárna docela si myslím pěkná, tady běží trvalé výuka našich mediků a všechno. To se všechno podařilo vyřešit. I administrativní věci se dá řešit vždycky dobře, pokud je vůle na obou stranách a z naší strany byla. Já jsem si toho, té možnosti, že by tady vaše setkání proběhlo, velmi vážil a vážím pořád. A jsem rád, že i ta epidemiologická situace se vyvinula tak, že to setkání vlastně je technicky možné. A ještě jednou všem vám děkuji, že jste sem přijeli. Já vnímám úlohu takovýchto sdružení, chcete-li pacientských organizací, nebo jakkoliv to nazveme, jako nesmírně závažnou a důležitou. Z několika pohledů je strašně dobře, když člověk s chronickou nemocí, dlouhodobou nemocí, má možnost komunikovat s lidmi, kteří trpí podobným onemocněním. To je strašně cenné. Jednak si člověk uvědomí, že není sám na tom světě, kdo je postižen, že jsou mnozí jiní a že dokonce někdy jsou někteří ještě víc postižení než zrovna já. A začíná si to stavět do nějakých jiných hodnot a nejenom se srovnávat s tím totálně zdravým třeba okolím. Chorob je bohužel hodně a já se nezabývám neurologií ani rehabilitací, já se zabývám klinickou osteologií, já mám spoustu pacientek s osteoporózou a vím, jak když chvilku čekají před tou ordinací, my nemáme sdružení pacientů, ale čekají před tou ordinací a teď vidí, jak ta druhá tam vchází o dvou berlích a sotva se tam dostane dovnitř, tak najednou ty potíže trošku se nechci říct zmírňují, oni se nezmírní, ale člověk to vidí v nějakém vztahu a relacích. Takže shromáždění pacientů i z toho psychologického a psychického důvodu a podpory vzájemné mezi sebou je nesmírně důležité. A nejenom o to srovnání, že je někdo ještě tíž nemocen než já, ale o to, že můžete sdílet stejné problémy a že to, na co někdo z vás třeba už našel nějaké řešení nebo pomoc, vlastně existuje a že se to můžete dozvědět a nejít tou slepou cestou také jako první a že můžete využít zkušenosti druhých. Další důležitá věc, která je zásadní v roli pacientských sdružení, je to, že vám to umožní se setkat, a to bude samozřejmě i dnes, s odborníky, kteří vám mohou říct, co je nového, co můžete čekat, co nemůžete čekat, kde je nějaký pokrok, kam se to vyvíjí a já si myslím, že dneska vám budou i tady u nás přednášet špičkoví odborníci, pan profesor Vališ, přednosta neurologické kliniky, pan docent Vařeka, přednosta rehabilitační kliniky, paní doktorka Smetanová z rehabilitační kliniky. Věci, které jsou pro vás nesmírně důležité a které, kdybyste měli chodit jednotlivě, tak se ne vždycky dostanete k těm nejšpičkovějším odborníkům. Ono to nejde technicky. Ale tady je možné, abyste slyšeli ty nejlepší z nejlepších, aby vám řekli o té chorobě, co se o ní ví, co je možné, kam to půjde a jak se to bude postupně lepšit. Další a nezanedbatelnou oblastí je to, že pacientská sdružení jsou velmi silná i z hlediska
jednání s tomu, čemu se oficiálně říká plátci zdravotní péče, tedy se zdravotními pojišťovnami. Léčby se vyvíjí a některé jsou opravdu velmi drahé a některé jsou také velmi úspěšné a jsou drahé. A ten tlak na ty, kteří to platí, i když to platíme vlastně všichni z našeho zdravotního pojištění, ale rozhodují o tom ty pojišťovny, kam dají víc a kam dají méně, protože všechny peníze mají svoje limity, tak ten tlak té skupiny nemocných je vždycky výraznější a významnější než tlak sebelepšího odborníka. Ty pojišťovny mají ve zvyku slyšet, když tam přijde odborník, třeba i ten nejlepší, že si říkají, no jo, ten si chce udělat pro sebe slávu, aby jeho klinika byla nejlepší, jeho obor byl nejlepší a takhle. To je takový, má v tom vždycky takový ten osobní zájem. Když tam jdete vy, tak to nemá žádné komerční pozadí, to nemá žádné takovéhle slávy. To jde o to, aby vám to pomohlo, abyste dostali to nejlepší, co je možné. Nebojte se jednat s pojišťovnami v tom sdružení, protože v tom sdružení máte obrovskou sílu na to, aby ty pojišťovny hradily tu nejlepší léčbu, která je dostupná. A když tam jdete vy společně, tak to má opravdu sílu. A snad poslední v té řadě, jak ji tady říkám, ale možná první z hlediska významu je to, že je strašně dobře, že se najdou lidé, kteří jsou ochotní vás dávat dohromady, kteří vás združí, kteří tomu věnují svůj čas, a já teď už mluvím o paní Freud a dalších jejich kolegyních a kolezích, kteří vás podnítí k tomu, že se dáte dohromady, že se vydáte na cestu do Hradce Králové, protože nejste všichni tady odsud, a že vám věnují svoje úsilí a svůj čas, a je potřeba, já si toho nesmírně vážím, že jsou lidé, kteří jsou ochotní se obětovat pro druhé. Tak mi dovolte, abych vás oficiálně vlastně uvítal ve fakultní nemocnici Hradec Králové. Doufám, že si užijete nejenom odborně a vědecky dobré setkání, ale taky přátelské a lidské, že se chvilku sejdete takhle. A pokud budete mít chvilku čas, projděte si areál nemocnice. My se velmi snažíme, aby prostředí v nemocnici bylo přívětivé a přátelské. Když už člověk musí do nemocnice, většinou to není žádná radost. Ale má to být aspoň pěkné, má to být slušné, má to být, nechci říct veselé, to snad ani ne, ale pokud nám vydrží počasí a nezačne pršet, tak ještě dokud svítí sluníčko, tak se tady trošku projděte. Myslím si, že to patří k dobrému zdravotnictví, že máme také přívětivé prostředí a já si velmi vážím toho, že naše nemocnice má přívětivé prostředí k pacientům, aby si mohli jít sednout do parku, na lavičku, projít se a být někde pěkně. Tak ať se vám Hradci Králové líbí, ať se vám líbí v naší nemocnici jako návštěvníkům, abyste sem nemuseli chodit jenom jako nemocní, ať se vám celé to setkání vydaří a ať se vám daří vůbec to, co děláte, a skláním se před tím, jak to děláte. Pěkný den vám přeji. Tak děkuji ze srdce panu řediteli, profesoru Vladimíru Paličkovi. A u toho děkování nebudeme končit, protože je potřeba vyslovit poděkování farmaceutickým firmám, které akci finančně podpořili a zároveň přijali pozvání na ní. Za firmu UCB paní Šárka Rosová, děkujeme. Dále děkujeme firmě Medtronic a za firmu Desitin, paní Marcela Kousalíková. Děkujeme. Dále vítám hosty Janu Fidlerovou ze sociálního odboru Královéhradeckého kraje. Poměrně rozsáhlý rozhovor jste si mohli přečíst v posledním čísle časopisu Parkinson. Dále vítám pana Vašíčka, ředitele Lázní Vráž u Písku, a také vítám přednášející lékaře. Přednostu neurologické kliniky fakultní nemocnice Hradec Králové, odborného garanta společnosti Parkinson, člena redakční rady časopisu Parkinson, profesora Martina Vališe. Vítám docenta Ivana Vařeku, přednostu rehabilitační kliniky ve fakultní nemocnici Hradec Králové.
a paní doktorku Libuši Smetanovou, lékařku tamtéž. Nyní bych chtěl poprosit o úvodní slovo předsedkyni společnosti Parkinson, paní Zdislavu Freund. Paní Zdislava to všechno spunktovala. Dobrý den. Nejprve mi dovolte pár slov k výstupu na Říp. Z Řípu se stala velká akce, kterou navštěvovalo okolo 150 účastníků. Z Prahy byl vypraven autobus, v Krapčicích byl zajištěn sál, ozvučení, kulturní vystoupení. Firma paní Staňkové nám uvařila a všem roznesla dobrý oběd, po kterém následoval výborný věneček místní pekařky. Firma Adiservice poskytla už 4 terénní vozy, které se několikrát otočily, aby vyvezli nahoru a pak zase dolů méně zdatné účastníky. A to je hlavní důvod, proč už výstup na Říp nebude organizován v této původní podobě. Nebyli jsme na Řípu sami a provoz terénních aut, mimochodem zakázaný, omezoval další návštěvníky. Areál už také nepatří pod správu Krapčic, tudíž pod pana starostu, který nám vycházel velmi vstříc. Dvouletá koronavirová nucená přestávka se tak stala předělem v organizaci akcí při příležitosti Světového dne Parkinsonovy nemoci. Výstup na Říp zůstal v takzvané baťuškové podobě, pouze s určeným časem setkání na vrcholu hory. Ten čas nastal včera, a přes mrazivý vítr se nás na Řípu sešlo 12. No, nejlepší, co můžeme pacientům poskytnout, jsou informace. A také mít možnost setkávat se, mít přátelé se stejným problémem. Proto organizujeme přednášky, vydáváme časopis. Ne vždy se daří komunikace pacienta s lékařem. Pacient si není jistý, jestli jeho dotaz souvisí s nemocí a nechce zdržovat. Proto existuje naše poradenské centrum, kde se pacient nebo jeho blízcí ujistí, co je důležité, aby lékař věděl. A hlavně je vyslechnut, uklidněn, že jsou řešení, že se má kam obrátit. Co nás trápí, je neexistence pečovatelských zařízení pro pacienty v pokročilých fázích nemoci. Myslím si, že se systém trochu zbavuje odpovědnosti argumentem, že pro pacienta je nejlepší, co nejdelší pobyt v jeho původním prostředí. Ale původní prostředí se schody s vanou v koupelně, bez auta, bez stálé pomoci, se stává vězením. Chci na tomto místě poděkovat sociálnímu odboru Královéhradeckého kraje, že mi věnoval čas na vysvětlení našich potřeb, i když jsme tentokrát nenašli společnou řeč, důležité je, že jsem mohla naše představy alespoň prezentovat. Světový den Parkinsonovy nemoci má celosvětový dosah. Naše komunita na sebe upozorňuje třeba i tak skvělou akcí, jako byl světový šampionát ve stolním tenise v Berlíně v září 2021. Naši organizaci reprezentovalo 6 hráčů a přivezli jsme 1 medaili. Děkuji za pozornost. Děkujeme, Zdislavo. Dále bych chtěl připomenout, že v materiálech, které jste obdrželi při příchodu, najdete letáček s informacemi o euroklíči, kterým získáte přístup na veřejné toalety vybudované pouze pro postižené osoby na různých veřejných místech. Euroklíče budou k dispozici v kanceláři v Praze na základě vyplnění jednoduchého formuláře. 50 kusů je i zde možno vyzvednout o přestávce. Jsou tu jistě účastníci přednáškové akce v roce 2015, kde byly euroklíče poprvé distribuovány pacientům s Parkinsonovou nemocí.
Bylo hodně dotazů, jestli bude z přednášek pořízen záznam. Ano, i na to je myšleno. Z dnešní akce bude pořízen záznam, který bude možné využít i později. Jistě jste našli v tašce i balení vitaminové přípravky. Krátkou informaci vám o něm podá paní Marcela Kouselíková z firmy Desitin. Dobrý den, já jenom velmi krátce bych chtěla pozdravit vás všechny, kteří se účastníte tady té krásné akce, kterou připravila paní Zděslava Freund, jak už tady bylo řečeno. Při registraci jste dostali takové brčálově zelené taštičky, kterých si nemůže nikdo nevšimnout a je v nich spousta užitečných materiálů. A já bych vás jenom chtěla upozornit, je v nich vzorek produktu doplňku stravy Parkovit, který vlastně naše společnost vyvinula přímo pro vás, pro pacienty s Parkinsonovou chorobou. Protože vlastně tenhle ten produkt se skládá z vysokých dávek kyseliny listové, vitamínu B12 a vitamínu D3. A právě tyhle ty tři složky jsou velmi významné při normálním metabolismu homocysteinu, s kterým většina pacientů, kteří jsou léčeni levodopou, karbidopou, bojuje. A homocystein, pokud se správně nemetabolizuje v těle, tak je takovým rizikovým faktorem pro vznik dalších civilizačních onemocnění, typicky neurologických, kardiovaskulárních a dalších. V těch taštičkách je měsíční dávka, bere se jedna malá tabletka denně a je tam taky letáček s informacemi podrobnými o tom produktu. A je na něm odkaz na webové stránky www.parkovit.cz a na těch webovkách je kontakt na mě. Tak kdybyste k tomu něco potřebovali, nebo obávajte se mi zavolat, napsat, anebo potom přes paní Zdislavu, není problém mě také kontaktovat. A to je všechno. Děkuju za pozornost, přeju vám krásnou konferenci, krásný den, krásné jaro a hlavně hodně zdraví. Děkujeme. Já ještě tady mám jednu drobnou poznámku, že by se tady v sále nemělo konzumovat ani nápoje, ani jídlo. Konzumovat mimo sál, takže já jsem ten párek snět tam pod stolem, abyste to neviděli. Tak a teď už vás čekají tři odborné přednášky, každá v délce 45 minut s 15-minutovými přestávkami. Úvodní přednášku Historie a současnost Parkinsonovy nemoci poprosím profesora Vališe.